Výsledovka vedle rozvahy a cash flow je jedním z klíčových finančních výkazů, které potřebujeme pro finanční analýzu firmy. Výsledovce také jinak říkáme výkaz zisku a ztrát, v angličtině Profit and Loss Statement, nebo zkráceně P&L. Výsledovka začíná nejdůležitějším řádkem tržbami a končí čistým ziskem, který potom návazně na základě rozhodnutí vlastníků rozdělujeme. Vedle nákladů a výnosů čteme také z výsledovky různé úrovně marží a hospodářských výsledků, jako je EBIT, EBITDA nebo zisk před zdaněním. Na závěr bych chtěl říci, že je důležité si uvědomit, že čistý zisk je něco úplně jiného než generované cash flow.